vítám vás u videa s Fajmenami. Takže dneska v velmi krátké době, ani ne měsíc, postup do 99. Já nebudu nic zdržovat, aktivuji si pomocníka, jen tady nahodím mrkvovku. Dám si sem velikonoční marmošku plus ještě věnec. Tak to máme. Sem hodím jenom pomocníka na jednu hodinu. Sklidím tady továrnu. Sklidím mazlíky. Sklidím stonek, který bych ještě neměl teoreticky postoupit. Ale měl bych postoupit na Baha. Aha. Jako řasový farmář. Páne jo. 221, to je dobrý. Takže nejen, že budu na farmě, ale i na Baha. Kolik tam vlastně bylo levelu? Milion. Jo, tak to bylo teda bodů. Takže já chci sklidit hlavně celou farmu. Hlavně mám tady ještě několik dekorací. A tohle, že by byl bonus nějaký. Tady máme ty normální dekorace, ty co byly včera, tady z toho a... Co je tohle? Tohle má být... Co? Aha. Bonus z dekorací. Jo, tak to se mi hodí, to jsem... Jestli... To jde mezi mazlíky tady na plochu. No, na Bahramu nechci. Jde to mezi mazlíky sem. Jasně, že to jde sem pro mazlíky. Já si to sem hned umístím. Dám si sem i tohle. Když si to trochu upravím, to tady bude takhle nějak uspořádaně. Dám sem toto a toto. Nebo počkat. Takhle by to šlo. A teďka, co udělám, je, že sklidím. Takže. Do zítřka by to mělo vyrůst, když si teoreticky dám tady něco. Tu vodu, já se na John Citron nevadí. A chce začínat stejně až zítra. Těch šípků jako do stovky jako pojedou strašně hodně. Takže 3900. Takže chybí mi 1 015 000. Takže si sklidím ještě tady na Baha s tím, že tady se podívám, že mi zbývá něco přes 4 mega. Dobrý. Takže zase si sem nasadím nějak vodní hyacintoš. Hyacint. Víš? Sem si nasadím toto. Na Bahramu sem. Tohle. Na Bahramě jsem teďka moc nebyl, nebo tak. Lap, nebo jak se to čte vlastně. Tady si doplním vodu, když jsem tady. A myslím, že jdeme na to. Takže zase postup někde tak, ale já nevím, jestli tady něco se mění. Tady pět, dobrý. Nic se nemění. Postup je zase v parku. Změna místa taky není.
tady u té ovečky, u elixíru. Je to tady 99. Bramborový císař. To je dobrý přirovnání. Jako bramborový císař, jako citronový car byl jako lepší než ten císař. Je prostě nějaký divně uspořádaný, jako brambor císař. Jako představte si, že máte císaře, co vám vládne. A on bude mít rád nejenom brambory, nebo bude poskládán z brambor, nebo tak. A každopádně další Floren, další hvězdička. Další vzdušný pozdravy a Zuzino Superhnojivo se určitě bude hodit. 99. Takže od levelu 99 zbývá 104 mega, takže kolik? 101. V pohodě. V pohodě. Takže podníme vodu i tady. Jenom zprávy tady nikde nemám. Sousedí mi taky nějací přestoupili. Nechci vidět, já jenom aktualizuji hru a koukejte, teď jsem tady dole, teď se objevím tady, jenom tady boblok výš, takže 99, takže si říkám, že je to docela divný, že postupuju takhle mezi sousedama pořád nahoru, až bude stovka, tak to zase pofičí, ale je taky pravda, že zítra končí elixíry, tak já mám ještě 514 v zásobě, já jenom počkat, já se jenom podívám, že Elmominka, Subinka a Emčia 5232, Mrkvovka. Kdybych to s tím věděcí pát jsem vyvěděl, takže si ho dám hned na plochu pro mazlíky, to jsem jako nemohl vědět. Každopádně další dekorace, co má bonus přímo na dekorace. To se mi líbí. A samozřejmě na tu 99 taky musím mít nějakou něco speciálního protočit kolo neštěstí, jestli tady něco bude. No přesně, kolo neštěstí. Vedle. Sakra. No, kouzelný lektvar, nevím, jestli by byl lepší než krejcary. Prosím s Petříkovou ovci. Děláte se nic na dne. Zase vedle. Lanýžová farma červená. Ne, kdybych měl party list, tak bych si to pak musil vytočit. Tak, teďka budem na ty bedny. Bedna se sladkostmi. Orfémy jsou tam. Takže tady je bolcovitka, tady budou další lístky. Tady krmivo, tady bude party lístek, výborně. Že mám možnost, krycery nechci. Lody je tam kaky a další čtverozubá ryba tady, dobrý. Byla i včera. Zimní dárky. Řemeslnická bedna a úplňková bedna. 50x tenhle ten zrovna. Zrovna tady ten je jako toho potřebuju, abych si splnil tu, jsem to včera neříkal, tu břízu. Já už na ní mám všechno vypěstovaný, akorát musím ještě napěstovat nějak ty, no jednu tu žárovku z toho, takže bude to příště, než začne děsivka. Takže teďka tady mám možnost vytočit. Takže kouzelný lektvar, takže když se to nepovede na
hlavním kole, tak se to povede na party kole. To je fakt divný. No, každopádně... Takže... Krátká doba 99. Chci vidět, na jak dlouho to bude z 99 do stovky, ale tady už koukám malinká čárečka a jenom si řekneme rekapitulaci levelu 98. Postoupil jsem 28.2. Což znamená, že v levelu 98 tak 20 dní sklízení v levelu 98 je 19 dní. Takže že jsem si sklidil, potom sklidil, když jsem vlastně neměl dělat tohleto. Že když si sklidíte, třeba já to beru, takže sklidíte jako třeba první den a rázem budete mít nějaký body. Jsem si říkal, že 86 mega, to bude ten hard level. Tohle je ještě těžší 101. Každopádně až překonám tohle, bude to už jenom pohodička. 25 mega na každý level přes stovku, až do 200 pojedu, potom se to zase navýší na nějakých, já nevím, bude tam miliony, miliardy. A 200 to bude ještě za dlouho. Stovka je teďka hlavní. Každopádně tohle by z tohoto videa asi bylo všechno, už to nechci prodlužovat. Doufám, že jste si toto video užili. Zanechávejte lajky a odběry. A já se s vámi pro dnešek loučím, tak ahoj.